Zdravím všechny z Větrního lesa, doufám, že mi bude aspoň trošku rozumět na úvod videa, který jsem natáčel během tu těch posledních dvou týdnů na Telestenuš Actanon Verba M311 Peltr. Bude tam pár takových záběrů, co jsem s ním já dělal, jak já to vidím. A už teda jenom pro zajímavost, ten název Speltr přeloženo znamená, myslím, zinek, ale je to název nějaké odbojové skupiny, která byla jako paradezantní, seskočila na území naší republiky, myslím si, že v roce 1944 a působila tady nějakou odbojovou činnost, takže to je na památku tady tím lidem, protože NÚ vznikal ve spolupráci nebo asi s hlavním návrhem vojáků z náměště nad Oslavou, tam jsou myslím vrtovníky, nevím to přesně. Takže NÚ Speltr M311 Actanon Verba.
Tak to bylo v takových krátkých sekvencích to, co já s nožem dělám a čemu ho používám. Samozřejmě dá se ještě, co se týče jídla a tak dále, ale to už jsou takové samozřejmosti u nože. Teďka jenom ukážu to, co mám u nože nejradši, když se s ním řeže, prostě třeba do dřeva, nebo hlavně do dřeva, protože je to takový pro mě uchylný a já jsem zase nařezal spoustu těch třísek. Mám tady materiál, z kterého to dělám, je to jasan třeba, takže mozoly a palečky zase dostávaly zabrat. Nůž jsem ještě vůbec nějak nepřebrušoval, protože jsem s ním teda neřezal mimo té lampičky do žádných plechovek, takže nebylo třeba. Přiznám se, že jsem natočil řezání pneumatiky a ještě něco takového hlasovějšího trošku, ale nakonec jsem se rozhodl to tam nedávat, protože to nevypovídá o mém přístupu k noži a nejsem si jistý, že někdo z nás jako v lesích to bude dělat. Já přeci jenom k tomu mám takový trošku civilnější přístup, ať mi ostatní prominou, a tak jsem se snažil to udělat tak, aby to bylo podle toho, jak si myslím, že to vidím já. Nožík je v takovýhle pouzdře, to jsem ukazoval už na začátku, drží to tam perfektně. Tady mají takovou pojistku, která tam umožňuje to, že ten nůž se nevykyvuje. Je to, říkali mi, na přání vojáků, kteří když lezou potom do auta, tak to mají, zachytává se jim to o něco, takže myslím si, že kdyby se to někdy zdachmalo, což tady přes ty hrboly asi se stane, tak si myslím, že se to dá nahradit. Já používám gumičky z Dankungu,
A ještě než říznu, tak se vyjádřím k noži trošku. Pouzdro nebudu rozebírat, protože to je Kydex klasický. Já to mám daný na levou stranu, protože jsem levák, takže to nosím na levém boku a vyndávám to prostě opředním palce o ten okraj. Napřed si to odjistím tady a tím to hasne, jo. Takže pouzdro, to už jsem ukazoval, tady ty vymoženosti, že to je takhle jakoby na ten suchý zip, na opasek, neposouvá se to. A já tady musím upravit zástěnu, protože asi je špatně slyšet. Jinak nůž samotnému noži ještě. Já nebudu říkat nějaký plusy nebo minusy, prostě to řeknu, jak já to vidím. Má to moderní tvar, který i mě, člověku, který mu se líbí klasický finky nebo klasický, že se líbí. Padnul mi do oka, padnul mi do ruky, to je důležitý, padnul mi do ruky, ale já osobně bych tady přidal na stranách ještě tady v tom směru, myslím, jako tady a tady, tak milimetr tloušťky, když jako neříkám, že se to drží špatně, chraň Bůh, ale je to můj pocit a já ho takový mám a vím, že když jsem to poučil kamarádům, tak jako ty byli nadšený a říkali, co pořád blbneš tady s tím, tak já to tak trošku mám, že by to tady mohlo být malinko širší, ale to je prostě detail. Jinak tady ten choil, budu říkat choil, protože mezinárodně ve všech možných jazycích je to choil, tak když můžeme říkat fresh a smoothie a takovýhle ty pičovinky, tak já budu říkat choil. Takže ten je tady takovej akorát, já nemám žádný silný prsty, už jsem se o něj tady píchnul na druhé ruce, chtělo by to možná trošku to tady srazit. Problematika choilu je taková, že prostě, když se podíváte na nože, z těch severských států nebo přírodních národů vůbec, nebo na nože z druhé světové války, tak tam ty čojily nejsou prostě, jo. U některých jsou takový ty rikasa tady trošku masivnější, ale to je asi tak všechno, protože já si myslím, že ten čoj byl vyvinutý asi za mořem v Americe, protože v Evropě jsem to neviděl jako dřív a mělo to být nastavení ručky, podle mě, když jsou krátké ručky u nožů třeba na krk nebo tak. Takhle u tuhle z těch velkých nožů, který sami o sobě mají, tu ten má, jsem to někde asi tam na začátku toho videa ukazoval, 13 cm v 8 měřeno čepel i ručku, jo, když vemu tu středovou, protože tady to má jinak, dole to má jinak, ale prostě celkově jako v té ose, což je špička a tady ten glassbreaker, to se mluvím anglicky, tak to je 13 na 13 zhruba, jo. Takže tam to celkem postrádá smysl, nevím, kdo z vás řeže takhle, já nevím, no, dejme tomu, že někdo takhle řeže, ale prostě to tam takhle je, asi si to vojáci přáli, jinak tady ta špička, tady to probrání je typický pro ty nože Aktanon Verba, protože každá firma by měla mít nějakou věc, kterou se odlišuje trošičku. Tady to vybrání mám rád, dělám si to na některých nožích, umožňuje to lepší držení takhle, nebo když se řeže na plocho, nebo když se řeže tady tím způsobem, nebo škraftěckým takhle od sebe, jo, takže to tam vůbec nepřekáží, naopak. Tady to vybrání a ten hrbolek, když je jeden a pokračuje ta ručka takovým pěkným průměrem, tak jako mně se to líbí, dobře to tam jako mydlí se, když se něco s tím dělá. Ta patka je jasná, ta je prostě baculatá a probraná, protože když potom se s tím třeba seká, tak to jako dobře drží se v ruce. Tady ty zdrsnění jsou drsný, opravdu. Zase, tady to zdrsnění až tak určitě já osobně nevyužiju. Tady ty už je o něčem jiným, tam to jako je příjemný, když se to potom třeba jako, aby to nevyklouzlo také z té ruky, jo, tam to nevadí. Nevadí samozřejmě ani tady, ale když se podíváte z blízka, nevím, jestli to bude vidět, je tam takzvaný grot, takovej jako jehla se tomu říká, při tom broušení tady vznikla na každém tom hrbolku, tak jako je dobrý to, já jsem to ještě nedělal, ale až sundám ty ručky, protože bych je porušil, tak tu hranku srazit pilničkem tenkým, každou tam i zpátky prostě a je to v cajku, jo. Jak říkám, tady to nevadí v rukavici, naopak to nevadí vůbec. A to by bylo asi tak všechno, co bych k tomu noži řekl, jako
když ho pohladím svojí šuplerou dvou prstou, tak prostě je to do tenka vytažený, je to tenčí než ta P300, jo? Ta je masivnější tady v těch místech. Ten výbrus je vyšší a tudíž tenčí, je to takovej nůž prostě fajnový, jo. Tam někdo právě psal takový ty poznatky, že jako vojenský nůž a blabla. A já jsem byl na vojně, na celý vojenský službě, byl jsem na několika drsných cvičeních za minulýho režimu a vystačil jsem s bajonetem, který jsem měl jenom do stráže a se zavírákem, který jsem měl z domova, jo. Takže takový ty jako, že někdo se zakopává ve stoje, to už se snad nedělá, jo, s bajonetem. To byly takový blbý rozkazy a spíš to bylo jako legrace. Takže takhle to mám k těm vojenským nožům. Nemusí být vojenský nůž, každopádně nějaký kopito, s kterým budu dělat všechno možný a nakonec zjistím, že s tím pořádně neuříznu ani kolečko salámu, protože kdo jste měl v ruce bajonet někdy, tak víte, co to bylo za nářadí. Jo? Jinak normální voják žádný jiný nože neměl. Speciální jednotky potom měly něco snad, nevím, paragání, potom se dělali ty útony, ty mě taky nějak moc neoslovili. Takže jako pořád to říkám z hlediska toho člověka, který chodí do přírody a není zatížený na military, jo? Ale znova říkám, těm, co to kritizují, na vojně jsem byl, celou vojnu jsem absolvoval jsem cvičení v zimě, asi 3 v zimě, takže něco o tom vím a ten už, kdyby jsem tenkrát měl, tak bych úplně juchal a asi by mi nevadilo ta buzerace, která na těch cvičeních tenkrát byla. To jen tak k tomu, co jsem chtěl říct o tom, o těch kritikách různých, co jsem slyšel, protože už jsem už objevil hned ten první den, myslím si, že na Knajfu někde, a už tam začaly prostě různý takové věci se o tom polemizovat, takže asi tak. Nůž tady demonstruju na tom tvrdém dřevě, jako je úžasně řezivej, protože je vytažený do tenka pěkně, jo, opravdu. A bál bych se s tím nějaký velký páčení, protože, jak říkám, jako já to s tím nožem nedělám. Viděl jsem různý nože, který to vydrželi, tuhle s tím by to asi vydržel taky, ale protože se na Knajfu, myslím, že se objevily už nějaký fotky, myslím si, že z toho veletrhu tam někdo dával. No a teďka by mělo být Krakenovo, nevím, já už jsem zblbej z té angličtiny, prostě předvedení toho nože, nebo recenze, no já pro to slovo nějak nemusím, protože prostě ten už předvádím a vidíte, že tvrdý dřevo řeže taky pěkně, jo. Není to o tom, že tam, že by jako bylo vyčítáno, že se předvádí s lesníma dřevama, nebo já nevím, jako dost často se mi stávalo, že někdo narazil na to. Takže toto je opravdu, toto je jasan. Suchej a vidíte, že to jako desí. Špony to dělá pěkný. Je paradox, že ty dřeva, ty výbrusy, ty fazety dělají lepší třeba ty chlupatý polínka. Toto už je nějaký smrk, co jsem tady sebral. Radši používám dřeva, který najdu v lese někde, protože takový, že budu přesekávat trám, který si dám hranatej, smrkovej do svěráku, to se mi v přírodě nestává. V přírodě nacházím takovýhle dřeva a s těma potom, když něco dělám, tak dělám s takovýhlema dřevama. Jo, je to radost tím řezat, opravdu. Nemůžu se nabažit, přiznám se, protože je to krásně provedený ten finální výbrus. Tady takový ty šmouhy na tom, to není odřený to černění,
myslím, že se jmenuje DCL nebo DLC, nevím přesně. Je to takový to nejkvalitnější, který by tam mělo držet hodně. A ještě jednou, je to L-Max, takže to černění tam je z taktických důvodů, to znamená, že tam je jako, aby nepřítel nevěděl, že na ně házím prasátka, což mě v lese je úplně šuma fuk, protože já klidně to prase na někoho hodím, ale moje žena právě říkala, že to je zajímavý, ten už tím zajímavý, že prostě to je asi něco jiného. Já chci tady k tomu říct ještě jednu věc, protože se hodně polemizuje, já se na sebe natočím, aby neřekli lidi, že se stydím říkat něco do očí. Polemizuje se hodně o té ceně toho nože, já nevím přesně, kolik bude stát. Bylo mi naznačeno na výstavě, když jsem byl v Praze na ty rybářský, že to bude docela nákladný, protože L-Max a tak dále. Jenom to černění stojí asi 600 korun, jsem se koukal, zhruba. Tak nůž, jestli to bude pro armádu a bude armáda si to zaplatit, tak to je prostě jasný. Ale mezi civilníma lidma, který třeba vojenský věc nějak nemusí, což jako svým způsobem jsem i já, ne že nemusím, ale prostě nepreferuju. Jo? Beru si z každého, můžu mít vojenskou čepici a boty, já nevím, jezerácký, to je jedno, když to bude účel dobrý plnit, tak je beru. Takže ta cena, pokud bude vysoká jako hodně, tak a lidi budou mít o to zájem, tak si myslím, že by bylo dobrý uvažovat o tom, takový můj návrh, udělat ten samý nůž, ale z materiálu levnějšího, to znamená, já nevím, kolik stojí ty firmy Sleipner nebo N690 nebo D2, nedělat tam černění, ale jenom nějaký pískvaň nebo prostě nějakou technologii, aby se to, nebo leptaň, nebo co dělají, myslím, že to pískvaň, aby se to nelesklo teda, někdo nemá rád lesklý. Jinak bych zachoval ten tvar, všechno bych zachoval a pokud jako mikarta je, nevím jak je drahá oproti dřevu, ale hůř se asi obrábí, tak klidně bych udělal dřevěný ručky, ale stejný tvar, stejný ryhy, něco podobného má Lion Steel M5, myslím. A klidně k tomu udělat kožený pouzdro nebo to kydexový, to už záleží na té firmě. Já myslím, že by se dostali na cenu, já nevím, okolo těch 4000. A já nevím, Lion Steel stojí přes 4000, ta M5, a lidi si ho kupujou. Že by si ho kupovali lidi taky, protože já se obávám, že tady ten bude mít cenu, no, nevím, netroufnu si říct, jestli ještě jednou tak velkou, co říkám, ty 4000 ještě jenom tolik, nevím, prostě uvidíme za pár dní, nebo možná až přijedu domů a pustím si počítač, takže už tam bude něco, protože to naskakuje strašně rychle. Takže to je tak nějak v krátkosti ukončení toho mýho představání toho nože. Ukazoval jsem tam na tom začátku to vyvážení, což je pravda, že to je vyvážen tady na to vybrání, jo, na to. Vítr fouká i do nože. Prostě tady na to vybrání dáme takhle. Jo, je to vyvážený na tohle ten způsob, to je takový ideální, jo? Na obě strany to prostě pasuje. Vybrání vevnitř jsem ukazoval na fotkách. Podle mě naprosto v pohodě, protože proč budu dělat s nožem takový sviňárny, aby mi tady někde prasknul, já nevím. Zase říkám, když mi bude o život, zničím ho, zachráním si život, konec. Ale abych to zkoušel, 99% lidí, kteří tuhle ty věci jakoby upřednostňují u těch nožů, je moc asi nepoužívá, protože já vím, že se někdo urazí a je mi to jedno, protože já to tak vidím, že jestli si půjdu hrát s tím nožem a budu sekat pastě a mydlit a tak dále, ještě jsem se říkal o mydlení tady k tomu glass breaker, rozbíječ skla česky, že když potom se do toho mydlí tady s něčím takhle, tak se jako rozbíjí a asi mi odejde foťák celý, protože se mi převrátí se mi stativ. Takže tady to prostě se o to štípe a na zatloukání něčeho to není úplně asi ideální, ale na rozbíjení skla nebo něčeho prostě takového to bude dobrý. A to je tak asi všechno, co bych němu řekl. Pochopitelně, že to asi škrtat bude Firesteel, protože to má, když to má hladký hrany, tak to má takový, tady třeba to zakulacení, tak tady ty hrany to má
aspoň na špičce, jo. Víte, že odlítávají bublinky. Já s tím neškrtám. Mohl bych, že jo, škrtnout, ale to bych musel někde vyndat z ruksaku. Firesteel, no. Asi to zkusím. Vydržet chvilku. Někde tam zvoní. Já odejdu trošku. Zkusím to tady tou hranou. No, jde to. Takže Firesteel to škrtá taky, tak pro ty, co se těší na to, jestli budou škrtnout, tak zkaz škrtá to. A já to ještě zkusím tady šmrdnout tady do toho tvrdého dřeva, jestli se to nějakým způsobem očistí. A vemu doma. Doma ho vemu do salému, tam se určitě očistí. Já říkám znova, nebrousil jsem ho nijak, jenom jsem prostě s ním řezal. Řezal jsem s ním tak, jak já to dělám těch 14 dní, kdy jsem byl venku, kdy jsem byl na vandru a něco jsem natočil z toho. Takže to je asi tak všechno, nebudu to protahovat zbytečně, protože se žene nějaká bouře, asi, co jsem čet, bude to zase lámat stromy a bude pršet víc než teďka. To je takový představení tady toho nože, říkejte tomu třeba recenze, to je jedno. Z mojí strany a z mýho pohledu takovýho trošku civilnějšího a trošku ohleduplnějšího k tomu noži. Doufám, že se neurazí ty, co ty nože jim dávají za uši. Spelter M311 na levý straně nošený. A u některého dalšího videa mám připraven ještě další nože zase na shledanou.